Právě jedeme, kam pojedeme. Bojíš se, že bych tě pobyla? Ne, bojím se, že bych byla. Ne, kam to jedeme? Já nevím, kam to jedeme, Sinčo? Do Ohřina. A pak se něco... Pak se jdeme pěšky do Ohřina. Prostě jdeme někam a pak jdeme 8 kilometrů pěšky. A ty nás pořádám před tvojám. Ještě, že mi se tady u obory, tady by měly být prochodno, tak se můžete podívat. Zatím tam teda nevidím. Zatím tady jsou samý keře. Pak až je uvidíme, tak vám je natočíme. Chtěl bych furt na fotkách. To teď už jde. Co to děláš? Tady ta chvíle bude na náměstí.
pak konečně autobus. Chcete můj názor na celou tu tu procházku? Jo? No? Super. Ne, můj celý názor, moje celý shrnutí je. Tam jsou ostatní. Někde. Nenápadná. Jo, no. Úplně. Dobrý den! Pojďte, pojďte! Pojďte na hudbě, pojďte! Já se jde sednu! Tady jsem. Jak se s tím kurva vyšla? Ty vole, se z toho nedostaneš. Tam uvízneš. Dobrý den. Ne, to jste hlavně tam nejsem tak zblízka, jo? Ne, vůbec. Dobrý den. Co jste? Přesně tady hoře ty kranky. Ježiši Kriste, na nebesích. Počkej. Já jsem o to fakt nedostanu, já to mám zase. Já jsem o ten stůl, ne? Co je? Vy jsi mi tady. Já vím, že to...
lidé ví. Když tak je tam dárek v autě, mega velký. Tam ty tam za chvíli spadnou. A to tady je někam jiný. Jo, někam tam.